Tak nervózní jsme asi všichni určitě. Jo, hlavně holky, měli jsme problém s kruhama, že jsme o ně zakopávali a tak podobně. Ale už to máme podruhé, takže to bude lepší. No, dobré by to mohlo být. Tak my jsme první třídu jsme byli spolu, jako jedna velká třída, v druhé třídě už jsme se rozdělili, ale pořád spolu jsme nějak vycházeli a komunikovali. Jakoby teďka Polné za nás vlastně sjednotila znova dohromady, protože jsme byli 2 třídy Ačko a Bčko. Teďka jsme znova spolu vlastně strávili od října, každý pondělí a středu. Teďka celý týden jsme spolu byli. Jo, bylo to hodně zajímavé, já si myslím, že se každý těší i s tím, co máme za sebou, všechny ty školní výlety a všechno. Myslím si, že jsme dobrý kolektiv takhle. My jsme byli na 2denním výletě, který nás sesmolil ještě víc, než jsem si myslela, že se smolí. A bylo to fakt super, vzpomínám to teda jako jenom v dobrém, samozřejmě na ty další výlety a ještě teďka určitě nějaké ještě nastanou. My jsme byli v Londýně, vlastně to bylo hromady Ačko i Bčko a to bylo taky, myslím, super. Někteří jsme letěli poprvé letadlem a bylo to boží. Jo, asi nemáme co vytknout na našich 9 let.